Dobrý den, u dalšího videa Danny Hero. Ukážeme si tenhle tank PZIC. Jak jste si určitě všimli, nemám na maximum vylepšenou posádku. No, je to tank, jste si všimli, no tak, že to je tank, to nemusím říkat. Je to tank lehký, úroveň 3. No, jako je to takovej rychlopalňák, takový ratatatata, jako to vy určitě víte. A no, tak já vám k tomu nic nebudu říkat. Já vám nedám, vám ukážu bitvu. No, tak dáme bitvu. Můžete to ukázat? Tak, máme Karelii. Vidíte, že jsem tak průměrně dobrý tank, takže určitě nebudu mít problém se zabojovat. No, tenhle tank, jak už později uvidíte, je rychlý. Nevím vůbec, co se stalo, nebo nejede. Už mi to nejede. Co se stalo? Už mi to nejede. Jo. Už mi to jede, super. No. Jo, tak jste si všimli, že to je opravdu rychlej tank. Ježiši, ne, co to je voda. Já nevím. Už mě trefila, už si mě všimnou. No, dobrý. Tak, viděli jste, že to je rychlej tank, protože mi skoro nic neuměl, jak se koukám. Jo, vidíte, že úplně štěstíčko mi nepřeje. Asi mě brzo sejmou. Asi tak nějak určitě. Tahle strategie, co jsem zvolil, je fakt divná. Prostě jedu na základnu. Turbo. Vidíte to? No. Jak se to vypíná? Mám dát stop?